Národní knihovna mě oslovila, zdali bych se nepodíval na její zásobní sklady. Od prvotního pohledu se to pohybovalo někdy mezi 3 a 4 tisíci svazků. Zednářské tisky, na rozdíl od ostatních knih, vlastně nikdy nebyly určeny pro oči veřejnosti. The year of 2013, the research of books which have been unnoticed since the end of the Second World War begins in one of the stocks of the Czech National Library. There is a treasure among them, the prints of a secret Masonic associations from Germany and Austria. Ke každému tisku mohlo být mezi 20 až řekněme 100 výtisky. Velmi výjimečně to přesahovalo tento počet. Proto jsou tyto tisky tak výjimečné. While Adam Kretschmer began to look for how the books came to the National Library, the library itself is going on far greater action. Nás to přivedlo na daleko větší téma o obecně rezervních fondů Národní knihovny, kde jsme zjistili, že opravdu je zhruba 350 tisíc nebohemikálních svazků knih a jejich původ je velmi různý. Takže opravdu my původně jsme si mysleli, že se jedná o ty knihy, které byly dopraveny nacisty na konci války na bezpečnější místa. Nicméně ten výzkum nám ukázal, že to není jediný příběh. The history of Masonic prints begins in Germany in the 1920s. The Nazis place Freemasons on the list of their enemies. Ještě před nástupem Hitlera se rozhodlo, že si nacistické složky u sebe udělají pořádek. A došlo tady k první kartotéce zednářů. Málo kdo ví, že zednáři každý rok vydávali své jaksi občanské soupisy, které šly na ministerstvo vnitra. A samozřejmě zájmem nacistů bylo, aby případné zednáři ve svých řadách objevili. After the Nazis came to power, the persecution of Masons began by a Nazi secret service. V roce 1933, kdy toto oddělení vedl Heydrich, shodou okolností, tak došlo k tomu, že vlastně byly zabrány všechny německé zednářské knihovny a centralizovány v té první chvíli do bavorské centrály sachránictvu do Mnichova a po obsazení dalších zemí, jako Rakousko a nás, bylo toto asi do 6 středisek, přičemž několik z nich bylo v Berlíně. But Berlin is not safe, so the Nazis decide to study Masonic knowledge in peace. S prvními nálety byly tyto fondy, které sloužily RSH a Amtu 7, neboli studijnímu oddělení německé zpravodajské služby, tak byly přesunuty a deponovány částečně ve větším počtu, řekněme 80% do území dneska Polska a 20% do ukládacích prostor tady v severních Čechách. One of the most important places in Bohemia was situated at the Houska castle. Ten pás ukládací byl vlastně od České Lípy až tady přes Friedland horem, až vlastně na Broumov a mezi tím všechny ty, nebo většina těch hradů a zámků, Zákupy, Mimoň, Nový Falkenburg, Nový Bernstein, samozřejmě hrad Houska. A s tím bylo, to je to zajímavé, do poslední chvíle katalogizováno, speciálně teda na Novém Bernsteině a na hradě Houska, některými pracovníky tedy toho Amtu 7. Why were the Masonic documents for the Nazis so important? Until the very end of the Third Reich, the most of documents situated in the territory of today's Poland have been seized and taken away by the Soviet army, as well as in Bohemia, but not so much. We can get an idea of the content of these libraries. To byla kultní literatura, čarodějnická literatura, zednářské tisky, teozofická společnost, antroposofická společnost, tak na to došlo až později a v některých případech ta Národní kulturní komise, která potom se toho ujala ve spolupráci tedy s Národní knihovnou, tak byla až druhá, protože soutěžila s takzvanýma sběrnýma surovinama, který to rozprodávali velice rychle a pro stát za levno a pro ostatní za droho. Takže
Tohle byla ta prvotní, dá se říct, do jisté míry soutěž mezi dvěma státními složkami, kdo vlastně se k těm knihám jaksi dostane dřív a jak s nima bude naloženo. And we also know what happened next. After the war, a Freemasons also asked for the documents. Čeští zednáři z jejich předválečným stavu Národní veliké lože československé, který bylo asi 550, tak 150 jich zahynulo. A samozřejmě veškerý materiály, které měli, tak které nacisté sebrali a nepodařilo se vlastně restituovat nic. Tudíž oni po válce požádali o to, zdali by si mohli tady jaksi náhradou vybrat. Freemasons, however, did not receive any part of their prints. Přestože české zednářstvo bylo uspané v roce 1951, tedy samovolně se rozpustilo, tak do té doby se snažilo v tom vyjednávání roku 48, 49, 50 získat tyto knihovní fondy. To jim bylo i ministerstva školství a kultu v prvé chvíli schváleno, pak to bylo odvoláno a nakonec byly celý tento konvolut prohlášen, jestli si dobře vzpomínám, jako za kulturní památku a měl být podržen pohromadě. Proč vlastně nebyl zařazen do řádného knihovního fondu, o tom, jaký dokumenty, které já jsem nalezl, nevypovídají. The rediscovered Masonic treasure and its history shown on, let's say, the problem of storages. These storages still hide hundreds of thousands of books that disappeared at the end of the war, or they got into the library in a different way. Do těch rezervních fondů, když to řeknu velmi zjednodušeně, tak někdy knihovna ukrývala, ale deponovala tam knihy, které aktuálně moc nevěděla, co s nimi. Takže byly to velké třeba nákupy pozůstalostí, které nakoupilo Ministerstvo školství a osvěty pro Národní knihovnu. Případně to byly knihy, které knihovna obdržela darem. So far 15,000 of books have been processed. Nějakých krásných 300 až 330 tisíc svazků nejméně, je to opravdu hrubý odhad, tak je teprve před námi. We can only guess what treasures are still hidden in the library stores. We also do not know how many of them will get back to the owner. With a little exaggeration, for the Czech National Library, the World War II is still not over.